Páni, pěkný podvečer. A prostě. Tady někde skokovač. I jako můžu přespustit. Já se pokusím postupně od té montrealsko-kumické dohody k jejím konsekvencím a praktickému naplnění, tak se pokusím posunout ještě dál a vysvětlit, proč si myslím, že je vlastně možná ještě prospěšnější, než se na první pohled zdá. Kvůli svým nepřímým důsledkům na rozhodování lidí a institucí, které na první pohled s ní v zásadě nemají nic společné. Protože my ve chvíli, kdy mluvíme o mezinárodní smlouvě, tak máme sklon se dívat na to, jaký budou ty státy naplnit. Státy můžou vyhlásit 30% chráněných území, mohou přispět významnou částí 30 miliardám dolarů ročně. Nicméně státy snad s výjimkou Kuby a Severní Koreje nevypouští skoro žádný dusík a fosfor. A když odečteme municipální čističky nebo municipální kanalizaci, tak dokonce ani veřejná správa nevypouští skoro žádný dusík a fosfor. A tak dále. Velká část těch rozhodnutí, která nakonec se rozhodnou o tom, jakým směrem se vydá světová biodiverzita, anebo biodiverzita v českém rozměru, bude z velké části samozřejmě vznikat rozhodováním někoho jiného. My většinou máme sklon se dívat na to, že pokud máme změnit stav biodiverzity, tak potřebujeme změnit, tak to v podstatě musí zařídit zemědělci, lesníci, vodohospodáři a ochrana přírody. Což je v podstatku pravda. Až na to, že minimálně rozhodování zemědělců a vlastníků lesů z velké části ovlivňují trhy, na které oni své produkty dodávají, a pokud chceme, aby změnili své rozhodování, tak potřebujeme změnit pobídky napříč ekonomikou, potřebujeme změnit trhy tak, aby dávali pobídky svým dodavatelům, těm zemědělcům a lesníkům, které jim umožní podpoří je v tom, aby lépe podporovali biodiverzitu ve svém vlastním hospodaření, ať už přímo nebo nepřímo. Máme jednu velkou výhodu, a to je, že jsme vlastně tohle už jednou celkem úspěšně udělali. My jsme významnou část posledních dvou desetiletí strávili tím, že jsme se snažili změnit pobídky napříč ekonomikou tak, aby začala snižovat emise skleníkových plynů. A nejprve v Evropě, potom ve Spojených státech, teď už postupně také v Číně, Indii a dalších zemích, se nám skutečně začíná dařit měnit strukturu ekonomiky tak, že přechází z fosilních paliv na čistší zdroje energie a mění další zdroje skleníkových plynů. To je zajímavá zkušenost, kterou vlastně se můžeme pokusit v případě biodiverzity zopakovat a dívat se na to, jestli bychom mohli podobné pobídky napříč ekonomikou začít vytvářet také v tomto případě. A zajímavé je, že někteří klíčoví hráči ve světové ekonomice tomu potenciálně jdou naproti a vytváří příležitosti, na které se můžeme začít dívat a ve kterých je můžeme začít podporovat. Světové ekonomické fórum každý rok na začátku roku dělá průzkum, ve kterém se ptá velkého vzorku lidí napříč biznesem, světovým biznesem, kde vidí v příštích 10 letech největší rizika pro globální biznes. Poslední průzkum ze roku 2022. Na třetím místě největších rizik pro globální biznes v roce 2020 v příštích 10 letech. Lidi uvnitř světové ekonomiky ve velkých firmách uvádí ztrátu biodiverzity. Což z naší perspektivy vypadá trochu překvapivě, ale když se podíváme na debatu, která se vede uvnitř biznesu, tak to vlastně možná není úplně překvapivé. A já to ukážu na jednom příkladu, který se vlastně na první pohled úplně bezprostředně biodiverzity jako takové netýká, jakkoliv Laco by nám rychle vysvětlil, že ve skutečnosti asi tak z poloviny o biodiverzitu jde, ale v každém případě řešení toho problému z velké části může přispět k řešení těch výzev, které potřebujeme, kterými se potřebujeme potýkat také v případě biodiverzity. Tím příkladem je eroze půdy. Ministerstvo zemědělství odhaduje,
že v Česku eroze půdy způsobuje každý rok škody ve výši někdy mezi 18 a 19 miliardami korun. Pro vaši představu 18 nebo 19, 18 až 19 miliard korun je ekvivalent zhruba jedné čtvrtiny veškerých výnosů rostlinné výroby v českém zemědělství. A teď si představte, že jste firma, která, dejme tomu, prodává tvarohové koláče. Do tvarohových koláčů potřebujete mléko. Mléko dodává mléčný skot. Mléčný skot se krmí kukuřicí. Kukuřice se pěstuje asi na 14% výměry českých půdů. A na kukuřičná pole v předloňském roce připadalo 48% případů, registrovaných případů vážné eroze v Česku. A teď jste ta firma, která prodává koláček. Víte, že vaše marže, která rozhoduje o tom, jestli na konci roku budete ekonomicky v plusu nebo v mínusu, se pohybuje někde v procentech vašeho obratu. Když se podíváte na tahle čísla a začnete přemýšlet o tom, co by se stalo, kdyby se ty škody začaly promítat do nákladů zemědělských podniků, které produkují kukuřici, která krmí skot, který dodává vaše mléko nebo dodává tvaroh, ze kterého dodává mléko, ze kterého se vyrábí tvaroh, ze který potřebujete do svých koláčů. A začnete uvažovat, jestli to pro vás náhodou není potenciálně poměrně významné riziko. Ten problém, který firmy řeší, není nedostatek. Oni se nebojí, že nebudou plodiny, že nebude mléko, nebo nebude kukuřice, nebo že z našich polí úplně zmizí zemědělská půda. To, čeho oni se obávají, volatilita trhu. Nestálost výkyvy cen, výkyvy dodávek, nestabilita, která se může více či méně významně projevit v jejich ekonomických výsledcích. To vlastně není vůbec nic jiného než ekosystémové služby, o kterých my jsme tady nějaké desítky let teoretizovali. Akorát, že z pohledu firm to vlastně nejsou ekosystémové služby, ale management rizika. Management rizika, což je téma, kterým se zaobírá velká část každé velké firmy v jejím každodenním provozu. Proto je samozřejmě důležité se dívat na to, kde ta rizika ve firmách jsou. Tohle je graf, který se dívá odvětví po odvětví na jednotlivé sektory ekonomiky a sleduje, kde vznikají dopady v tomhle případě na kapacitu dodávat ekosystémové služby, nikoli v biodiverzitu jako takovou, v jednotlivých odvětvích, ve firmách v jednotlivých odvětvích ekonomiky. Zajímavé je, že v některých odvětvích se něco kolem 90% těch rizik vzniká nikoli v těch firmách samotných, ale v jejich dodavatelských řetězcích. Když jste supermarket, tak váš dopad na biodiverzitu nespočívá v tom, že někde zabíráte kus krajiny těmi kostkami těch obchodů, které jste postavili a ve kterých prodáváte to zboží. Zdaleka největší část vašeho dopadu, zrovna právě potravinový retail, patří mezi ty, které se pohybují někde kolem 90%. Zdaleka největší část vaší stopy na krajině a na biodiverzitě vzniká tím, že v tom obchodě prodáváte něco, co se vyrobilo z pšenice, která byla vypěstovaná někde na poli. Ilustrativní příklad k vypěstování ječmene, který nakupuje v Česku Prazdroj. Jedné jediné plodiny, ze které se vyrábí jeden jediný výrobek, který prodává jedna jediná velká firma, se používá zhruba 1% české orné půdy. 1% české orné půdy slouží k dodávkám jedné jediné komodity pro jeden jediný výrobek jedné jediné firmy. To samozřejmě znamená, že poměrně malý počet firm může významně přispět k tomu, jak budeme hospodařit v krajině a v případě, že jim pomůžeme rozumět tomu, kde rizika jsou a jak by jim mohli pomoci snižovat, tak budou vznikat poměrně významné incentivy, pobídky pro jejich dodavatele v zemědělských podnicích nebo mezi majiteli lesů, kterým dá prostor k tomu, aby lépe pečovali o biodiverzitu, o krajinu a další důležité přírodní zdroje. Ty firmy nebudou chránit biodiverzitu. Jejich job není chránit biodiverzitu. Oni budou bránit rizikům
A shodou okolností ta opatření, která vedou k managementu rizik, mohou také významně podpořit biodiverzitu. A jak významný dopad to může mít, ukazuje jeden docela pěkný graf. To je trend odlesňování, velikosti výročního odlesňování v brazilské Amazonii. Ten graf končí někdy 2017, kdybychom se dívali na aktuální data, tak zase trochu vyletěl nahoru, ale zdaleka se nedostal tam, kde byl někde kolem přelomu tisíciletí, ta nejvyšší čísla jsou někde kolem roku 2000 až 2005. Nás asi nejvíc zajímá, ale ani ne tak to, kam jsme se dostali tady, ale co se stalo tady. Proč se tohle číslo najednou takhle dramaticky zhroutilo? Má to jeden hlavní důvod. Tím důvodem je něco, co se jmenuje sojové moratorium. V roce 2006 se pod tlakem velkých evropských odběratelů masa, což byly převážně obchodní řetězce, supermarkety a některé další velké firmy, které nakupují maso, jako McDonald's, domluvili Mezinárodní organizace na ochranu přírody, světoví obchodníci se sojou, kde je velkou výhodou to, že drtivou většinu světového obchodu s krmnou sojou kontrolují asi tři velké firmy. A brazilští producenti olejnin, to znamená v zásadě krmné soji, domluvili na tom, že se počínaje rokem 2007, přestane vykupovat soja, která pochází z plantáží, které leží na místech, ve kterých ke 26. červnu 2006 ještě byl tropický pralas. Znači se stalo tohle. To, co se stalo konkrétně, bylo, že pěstitelé soje začali mít velice silnou pobídku k tomu, aby začali efektivně nakládat s půdou. A namísto toho, aby měli dál k dispozici prakticky neomezenou plochu pralesa, který dál odlesňuje, vytváří tam ty plochy, ty plantáže soji, tak se začali dívat o tom, jaká už je k dispozici odlesněná půda. A přišli na to, co jim samozřejmě banální ekonomika říkala, ale neměli to vůbec žádný důvod aplikovat. A totiž, že pokud na ploše, na hektaru pěstujete soj, tak je daleko vyšší ekonomický výnos, než pokud na ní pasete dobytek. Ve chvíli, kdy měli k dispozici prakticky neomezenou plochu pralesa, tak se odlesňovalo jak pro plantáže se sojou, tak pro pastviny s dobytkem. A ve chvíli, kdy se jim cesta k pralesu pro pěstování soji uzavřela, tak vznikla velmi silná pobídka k tomu, aby namísto těch nepříliš efektivních pastvin na dobytek na těch odlesněných plochách začaly vytvářet plantáže soji a dodávat krmnou soju z míst, která už jsou odlesněná na místo dalšího rozšiřování deforestace v brazilské Amazonii. Kvůli případům, jako je tento, je možná hodně důležitá dohoda, která vznikla v Montrealu. V posledních několika letech začíná být vidět to, že firmy začínají vnímat biodiverzitu jako téma, které se budou potřebovat začít zabývat. A vnímají posun dohod mezinárodního společenství, které tímto směrem začínají směřovat. A velmi silně vnímají právě to, že tady najednou vzniká konsenzus, globální konsenzus mezinárodního společenství na tom, jakým směrem, v jakém rozměru, s jakou intenzitou se bude v příštích desetiletích podbovat ochrana biodiverzity. Ty firmy se totiž dívají na zpátek a uvědomují si, že jsme možná někdy v těch místech, kde jsme byli před 25 lety, v případě emisí skleníkových plynů. Před 25 lety vznikl Kjótský protokol, který upřímně řečeno nepříliš závazná smlouva, která skoro nic nechtěla, neměla moc velký dopad, nikdy ji nebyla až tolik vážná. Ale když se firmy podívají na zpátek, tak si uvědomují, že před 25 lety jsme byli u Kjótského protokolu. A dneska napříč velkými ekonomikami se po nich systematicky vyžaduje, aby snižovali svoji závislost na fosilních palivech a emise skleníkových plynů. A začínají tušit, že pokud dneska jsme tam, kde jsme v případě Montrealsko-Kunmingské dohody, tak můžeme očekávat, že v příštích několika desetiletích se něco podobného, co se dělo s emisemi skleníkových plynů v předchozím čtvrtstoletí, začne dít s biodiverzitou a s jejich vlastním dopadem na biodiverzitu a že by se měli začít systematicky zabývat. Proto je tolik důležité, to, že se to součástí toho závěrečného protokolu stal taky ten cíl 15, který
nepožaduje nic jiného, než aby firmy začaly měřit svůj vlastní dopad na biodiverzitu. Respektive, aby se státy začaly starat o to, že firmy začnou měřit svůj vlastní dopad na biodiverzitu. Je to v podstatě papírová věc, firmy budou produkovat nějaké reporty, ale povede to k tomu, že se začnou uvědomovat čísla, jako je toto. Začnou sledovat, kdy vlastně jejich stopa na biodiverzitu vzniká a do jaké míry by se tím měli nebo neměli a ve kterých částech svého vlastně podnikového metabolismu věnovat. Děkuju.